Ahoj lidi, tohle je mé první video na tomto kanále, mám už nějaký čtvrtý, já tady. Ale já jsem taky natočil nějaký video z Robloxu. No a právě bych se jenom chtěla jako mluvit, že to bude trochu horší, by ten zvuk a tak. Doufám, že si to video užijete. Pokud se chtějí video z Bravka, tak mi napište do komentáře Bravo Stars. Jo? Já vám dám srdíčko. A jakou hru? No přemýšlel jsem zatím, protože jsem tady hrál s mým kamarádem plný blbosti. Jo? Jo, a prostě když hrajeme blbosti, tak samozřejmě, že hrajeme blbosti. No a aby to pro vás bylo takový lepší, tak si zahrajeme jednu hru. Takže jsme tady. Tu hru budete mít v komentářích, jak se jmenuje. Jo. Ta hra se zazmínila od té doby. Jsem to hrál, naposled jsem to hrál asi v listopadu. Jako. No a my si to půjdeme tady zahrát. Komu? Že tady nebylo, to má hezké dělání. Tady. No to uděláme do nějakého lobíčka a uvidíme. Tak lidi, našel jsem mapu, tak to je docela dobrý, že jsem našel. Protože aspoň trvalo mi to docela dlouho, asi 5 minut. Jako na to hru je docela hodně na to, že teda 3 let na to hrál. V roce 2023 ta hra byla teprve asi v betě, nebo v alfě, to bylo. Myslím, že to hru vybouchal, ale to bych se musel jít na mého bráchy, který ho sleduje. A jako ta hra je docela jako dobrá, já tam otázky tady. Jsem to vždycky hrál s mým kámošem, jakoby. Jo. Takže, když nám to tady píše tohle, a tady to video by aspoň mohlo nazbírat těch 5 lajků, teda. Kdyby tady bylo, hele, tady sedíme. Tady jsem na ten model. Protože mám docela hustý skin, docela dost Robux, asi 355, nevím. Jo, ne. No, teďka se máme schovat do bunkru a máme se sbírat co nejvíc věcí. Já vezmu rádio, vezmu tohle. Teď to vyložím. Berem. Vyložíme. Vyložujem. Se nabíráme co nejvíc věcí. Ano. Kamo, jo, do bunkru už. Bye bye. Takže ten týpek přežije. No. My dva jsme online v bunkru. OK, jdem. No, proto regíme, máme chležit co nejvíc z nich. Yes, máme tady zbraň. Tak to je docela opá. Já tady máme ten PC. Nemáme.
No. No my máme tak málo vody. No, já jsem v té týchle jednou přežil asi 11 dní. Je to nic? No. Dobrý, už to zase jede. Si pamatuju, jak jsem tady s tím... Den 2. Tady podíváme na security kamery. To vypadá. To je tam ta místnost. Ježiš. Holy kámo. Já jim bajám na market. A na ty Robuxy. Tady byly někde ty experience s tím jídlem. Čekej, kde jsme to měli? Expedice. Jo, tak tam půjdeme pak na expedici. Něco. No tak dáme join. Jo. Jenom vyčistím. What, kam to vyplulo? No vody. Jo, dobrý, zatím máme něco toho dost. Tak přežijeme. Tak. Že jsme tady. No, to si děláš srandu. Mám tu exe. Pozabiju. Bo nás nejdou. Taky informace nejdou. Taky nic. Jo. Ne, já ho potřebuji zabít. Jo, já mám hrozně málo hapek. Nic asi není. Okay. Holy kámo. Tak to jdu. Jsi expedice, kámo. To bolelo. Ne, jo. My máme něco tady spočítat. Co máme s počítačem? Máme tady nějaký mail. Trade. To nemůžu. Mám ještě žádnou zbraň. Jo, je tady. Máme tady wrench. To je asi český.
No, tady máme to v pohodě, tento tady. What? Jak jsem umřel? What? What? No tak já si myslím, že by to pro něj stačilo, toto video je moc dlouhé asi.